kam pak som sa to dostal? Jo, to je nejaký, nejaká nová družina tady. Ty krása, to vypadá pěkně, ale takový velký pěkný městečko. No ty krása, já se těším, máme další vůství. No kde pak to jde? Nějaká paní učilka určitě. Nebo to třeba dveře tady. To je Sája. Sája nás tady všichni vítá, že jsme konečně dorazili. Wow, tady to je ale velký. Ty krása, máme tady obří televizi. Já si vezmu ovladač, můžu, já to můžu přepínat. Ježiš, já jsem to rozbil. Já nechám to takhle na těch autíčkách, musím si balonky. Já jsem je pustil. Co pak tady můžeme dál dělat? Jo, tady jsou hračky. No tak já se jdu sklouznout po skluzavce. To je jaký kufřík. To je radio. Tady jsou hračky, já je zavřu. Já mám meč. Já jsem si našel dřevěný meč. A já si můžu dělat na písek. Jo, tak já si jdu postavit nějaký hrad. Z písku. Pojď, povede se mi bábovička. Jo, já jsem si postavil svůj vlastní hrad. Tady můžeme dokonce si hrát i fotbal, ale tady není, kdo by šel hrát asi se mnou. Já se tady můžu kopnout takhle sám do té branky. Jo, dal jsem góla. Vedu 1-0. Tady je nějaký pan trenér. Káš, má tady baseballku. Já jsem zažil baseballku. Já si ji půjčím. A tady je kočka. Čau. No jasně, že bych si šel zahrát fotbal. Já už vedu 1-0. Pojďte, budeme na týmy, já chci jít tady s tohletou. Já jsem tady se mýma holkama zase. A jsem jí žalný červený vlasy. Panečku. Já si myslím, že si tady někdo nějaký kamarády jako kluky, ne jako holky. Já chci být červený. Chci být v červeným týmu. Tak jo, já začínám, já jdu do útoku. Připravte se. My to vyhrajeme. Jdeme na to. Start. Jo, mám míč, já to vyhraju. Já dám góla. Už tam bude, dal jsem gól. Ale už jsem jako docela hladovej. Tady si můžu vzít vodu. Já si napiju vody, voda je dobrá, pijte vodu. Co tady máme, hrací kosky? Co mi padne? Budou samý šestky, ne, tak 3 a 1. Máme večeři, tak se jdeme najíst. To tady máme, no tak já si já nevím, co si dám, ono všechno vypadá tak dobře. Tyjo, já si dám asi pizzu. Já si sednu takhle sám ke stolu. Je, ke mně si sedla nějaká holka, čau. Ty máš kuře? Já jsem si dal pizzu. Tak už jsem to snědl, zapiju to vodou. Je, yeah, to je ono. Co tady, co to bylo? Nějaký alarm? Jste? To je z televize. No tak co se děje na televizi? Můžu, já to přepnu. Co se to stane? Co se bude jít? Šokující zprávy. Ježišmarja, co to bude? Slyším alarm. Nějaká chaloupka. Včera byla školka napadená velkým monstrem. Je to asi ta školka. Příše je stále na útěku. A je jich víc? To jsou nějaký zlý minioni. To je pak ďábel. Když on si pro nás bude čert. My musíme všechno nechat zavřený. Ježiš, co to je? Co se to stalo? Já to tady musím zavřít. A to se otevírá. Či proč jsme tady jenom my dva? Já můžu jít ten květináč takhle přesunout. Co budeme dělat? My jsme zbyli sami dva? A Sája? No ostatní děti někam zmizely. Já nemůžu najít. No prostě balonky, ale aspoň... Jo, tam je ještě další. Jo, ona skáče potom. To je nebezpečný po lustu skákat. Já jdu za paní učilkou. Sájo, paní učilko Sájo. Co budeme dělat? Já bych šel asi spát. Co to je? Co to je, paní učilko? Já se bojím. Co jste mě nechala teda se? To je on! To je ten zlej ďábel. To je nějaký démon. To je to monstrum. A ty jsi pro nás. Kam zmizel? Ježišimaja. Rychle pryč. Nechte se hlavně chytit. Utíkej. Ježišimaja. Sakra, se bojím. Já nechci, aby se dostal ke mně. On je tady. On je úplně... Hlavně oba... Ať vypadne, paní učilko, kde je paní učilka? Já se bojím.
Sakra, nemůžeme se zbavit? Já ho přetáhnu baseballovou pálkou klidně. A vás ne, on dostává hočinu. Utíkej. Já zkusím skočit za ní. Tak, sem se nemůže dostat. Tamhle to jsou ty jeho poskoci. Oni pronásledují holku až do výtahu. Utíkej. Já! Ježiši, on na mě taky přišel. Já mám baseballku a nebudem si ji použít. Au, oni mě kousají zaživa. Pomoc, já jsem slabý. Nech mě bejt. Ne. Já se musím napít vody. Sakra, už je po všem. Co to bylo? Sakra, jsme všichni v pořádku. Kde jsou ostatní? Tady je učilka. On zmizel, on se šel schovat a nechal nás tady s ním. Jo, my jsme byli napadeni. On se šla asi vyspat, paní učilka, jestli to nevšimla. Jakže si jako vymýšlíme, my si nevymýšlíme. Akorát já a Matýsek, asi nikdy nevymýšlím. No já se teda bojím. No tak jako spánek jako ten bych si teďka po tomhle děsivém incidentu nedopřál. Já jsem si chtěl dát teplý mlíko a jít spát, a ne že mě teďka budete nutit jít spát po tom, co vás tady napadne nějaký démon. Nebo co to vlastně bylo? Ty příšera. No, já jdu radši tady do chlapských těch. Nastavím si budíka. Teď je baterka. Tady ještě něco autíčko. A mám tady i nějaký hračky. Maska. Já si můžu... Co to bylo? Tady jsou nějaký pohovky. Tady... Co to je? Nějaký pytel peněz. O, aha, penízky. A já si je z ní nemůžu. Já si vezmu tady kolu. Ježiš, abych měl jít do pokoje. Ježiš, já se ještě rychle napiju, to je tím, jak rychle ponocu. Tak jo, já budu spát tady u okna, tak. No jo, tak já se pokusím... usnout. Tyjo, co to bylo? Čau. Jsem přišla zbudit na snídaní. Tady budík už zvoní mi docela pozdě. A jdeme na snídaní. Jdeme na snídaní. Je, tam zase běží ten samý pořad, co včera. Palačinky, no jo, tak já si vezmu palačinky. Já už vím, co si chci vzít. S mástičkem a ze syrupem. No jo, takhle to mám rád. Já, proč mě mátíš? Pančoko, mě mátí mečem. Já si k vám takhle přisednu. Já si s ním svoje palačinky. Tyjo, ty jsou pekelně dobrý. Já už jsem se tady zpřátelil, jsme tady sice jako v takhle malém sestavení, ale tak jako super, jako až na ten incident včera, tak už to může být jenom lepší snad. Tak jo, jdeme se dál bavit. Playtime. Co vám hrát? Co tady hrajete? To je to, panák. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tada, a tady je pejsek. Já jsem si málem nevšiml, já můžu i malovat. Tak já zkusím něco namalovat. Já namaluju takhle sluníčko, jestli se mi teda povede. No to má spoustu barev. Já nemůžu pořádně namíchat, takže já si takhle vytvořím blok. A takhle je to Among Us. Tak. Ne, takhle to je pak ten ďábel ze včera. Trampolína je tady. Jupi, skáču o trampolíně. Tam jsou prolízačky, jdeme tam. Já se chci taky houpat. Asi můžu, jste mi to všechno obsadil, tak já si tady vylezu tady na tohle. No jasně, potřebujeme si promluvit o té příšeře, to nebylo normální. Jo, kam mohlo zmizlet, to mě jaký zajímá. Je, pozor, pinčukade. Všichni tady umřem, ale tak to je mě zase tak hrozný. Jako bojím se, ale... Snad se nestane nic hroznýho. Co se děje? Nemonstruj mě zpátky? Já jdu s vámi do výtahu. Co to je? To je on! Rychle výtahem pryč jedem. Pojďme pryč. Potřebujeme se někde schovat? No jo, ale kde? No my ve výtahu už jsme. Jsme se tam dostali trošku dřív. Poběž, učilko! My tě tady nenecháme. Ježiš, už je tady. To je on.
To je to monstrum. Rychle, pusťte ten výtah někdo. Co dělá? On... Co dělá? On nás učaruje. Co to je? To je obří ohnivá koule. Nebo co to je? Proč už nejedeme? Proč to jede za náma? Rychle, co to... Co to je? On nám začaroval výtah. No my teď jedeme do pekla asi. Ježišmaja, co se to děje? Sakra, kde to jsme? My jsme fakt v pekle, takhle vypadá peklo. Tak to tady nechci skončit. No já už jsem tady skončil. Paničelko, co máme dělat? Kde je paničelka vůbec? On jí sebral. Mě se tohle místo nelíbí. Je moc strašidelný. No, právě, kde je učilka? A tady na druhém konci nic není. Co budeme dělat? Pizza? Tu si zrovna teď, tu bych si dal. To monstrum jí musel vzít sebou. No tak, jasný, když tady s náma není. A my jsme tady v nějakým pekle, nebo co to je? Co to je za plyny? Co se to děje? Co jsme zase teďka? My jsme v nějakým dole? Kam jsme to spadli?